spojíme. Tady vidíte, protože jde demozas, jo, jak je velký, jak je dlouhý, protože... Ach jo, to je prostě on. Momentálně na nás hodí. Prdí na nás. Totálně na nás prdí. A já nevím, co se s ním budeme dělat. Takže doufám, že mě docela dobře vidíte. Tuto je kamerka na kolo. Hezká. Funkční dokonce. A po dnešním v tom krátkém sesihu jsem vám chtěl prostě ukázat, že prostě on dokáže být totální lenoch. Nechce se umýt, nechce nic, nekomunikuje a to je asi pro dnešní videjku všechno.